zvládneš to? Musíš si na ně sednout. Lukáš, teď si na ně sedni. Ne, sama. Tak naskoč a jeď. Tak se snaž. Je ti jenom... Zvládneš to? Co je? Ukaž, že tě jenom přidržím a ty naskoč. Jenom tak ti pomůžu. Tak, jenom ať ti tam máš víc sněhu. Tak. Už tam skoro jsi. Co je nebeď? Ne, ty to držíš. Dobře, tak já ti to tady tak zaházím, ať ti to drží. Jo? Tak. A nasedni, máš tam sníh? Nasedni. Ne, naskoč, je to tam zapevněné. Dobře, tak já jenom tam držím ten sníh. Ne, nedošlo. To nepůjde. To jsem zvědavá. To nepůjde s mami. Stejně nepůjde mami stejně. To tam drží. Já to jak. Zvládneš to? Mám ti pomoct? Ne, já to svádím. Sama. Jo.